tohle měl být náš nový domov. Jak bych se jen k tomu měla vyjádřit? Fuck it. Je mi 17 a ten rok to tady v tom zaparáku je jménem Shineville. Bože, kdo ten název vymyslel? Holt nějak přetrpím. Byl to zrovna měsíc, co Poldové objevili mou mámu mrtvou u hlavní Darktownské nemocnice. Její tělo našli v jedný z těch zapadlých uliček, která přímo volala potom, aby vás tam někdo zamordoval. Máma tam každý den parkovala svého ojetýho pick-upa. V nemocnici dělala zdravotní sestru. Táta se z toho ještě nevzpamatoval. Často ho přistihnul, jak brečí. A David, můj o rok starší brácha, od pohřbu nepromluvil. Na pohřbu už jsem byla jediná, kdo nebrečel. Všichni příbuzní, mý matky, Diany si toho všimly, nevěřícně kroutili hlavou a házeli po mně káravými pohledy. Otec to všem na trizně, která se konala u nás v Činžáku, kousek od centra, vysvětloval tím, že jsem v šoku, stejně jako můj bratr. Ten byl však na rozdíl ode mě v pohřební den jedno velký slzavý údolí. Měl plus k dobru. Bude nám tu pěkně, uvidíte, řekl otec Chris B. Budeme zase spokojená rodina. Věděla jsem, proč prodal náš byt u centra. Dostal padáka několik měsíců předtím, než mámu zabili. Dělal pro nějakou údržbářskou firmu instalatéra. Vždycky, když někdo zavolal, že mu teče hajzl nebo něco podobného, tak mu dali adresu a vyslali ho to nechat opravit. Když byl na podpoře, tak o práci nezavadil. Spíš jen o občasný brigády, které mu dohodili známí, ale veškerý výdaje naší rodiny obstarávala máma. Jakmile došlo k té tragédii, tak to bylo horší a horší. Máma neměla uzavřenou životní pojistku, protože sotva dávala dohromady prachy na nájem a jídlo. A tak se táta musel zadlužit, abychom vůbec mohli uspořádat pohřeb. Když už nevěděl kudy kam, rozhodl se, že byt, který máma podědila po babičce, prodá, a tak i udělal. Ve Vidlákově Shineville žilo něco málo přes 1000 obyvatel a domy tu byly opravdu levné. Zbytkem peněz, které zbyly z prodeje, táta zaplatil půjčky a vytvořil si tím čistý štít. Hodlal asi začít znovu nebo co. No? Ozval se znovu po chvilce. Půjdete se podívat dovnitř? Ještě jste to neviděli? Následovali jsme ho do domu a ani jsme s bráchou nedutali. Rodina Queenových žila Shineville po několik generací. Margaret a Edward spolu měli dvě dcery, Kelly a Suki, ve věku 17 a 18 let. Margaret měla ukončenou základní školu a následně se dělala různé kurzy. Od kurzu vaření, kurzy baletu a stepu, až po kurzy kosmetiky, kurzy na kadeřnici, čínské masáže, nechtové modeláže a designerské stylistky. Momentálně docházela do rodin v celém městě a vykonávala kosmetičku a stylingové poradenství na živnostenský list. Edward vlastnil místní obchod s potravinami, kam docházel každý den a udržoval tak ve své živnosti přísný řád. Určitě byste je mohli pozvat, odvětila Margaret, která právě připravovala ingredience na koláč, který měl přijít na raut na večerní párty. Jelikož město, ve kterém bydleli, bylo opravdu malé, tak se tu skoro všichni znali a grilovací akce a podobné sešlosti byly na denním pořádku. Je milé mít nové sousedy, poznat zase nové lidi. Zdychla a zasněla se. Půjdeš tam se mnou? Zeptala se Kelly a pohlédla na svou sestru. No jo, opáčila a zvedla se líně ze židle. Kdy přijede táta z práce? Jako obvykle, zlato, opáčila její matka. V 7 tady bude. Nechápu, proč pracuje i v neděli, když je v krámě stejně zavřeno. Prohodila ještě Suki a společně se svou blondětou sestrou vyrazili směr noví sousedé. Lisbeth chvíli stála a rozlížela se po novém pokoji. Stěžka si povzdechla a podívala se z okna. Zavřela oči. Najednou sebou trhla. V hlavě se jí vynořil jeho obličej, na zátylku se jí zježily vlasy a zamrazilo ji. Nevěděla, kde teď byl, ale určitě ji brzy najde. Někdo zazvonil. Zvuk zvonku byl příšerný, ostatně jako všechno v tomhle domě, pomyslela si Lisbeth a sešla dolů otevřít dveře. Za dveřmi byly asi stejně staré holky jako ona a zkomově se Lisbeth prohlížely. Nazdárek, zašvitořili unisono a zdráhavě se usmáli. Ahoj, pozdravila Liz a ani se nepokusila o úsměv. My jsme tvé sousedky Suki a Kelly Queenovi, zhostila se role představování Kelly. A dneska naše rodina pořádá menší párty u nás doma, tak jsme se přišli zeptat, jestli nechcete dorazit. Lisbeth na obě dvě chvíli podivně pohlížela a pak řekla. Ne, to asi nepůjde.
vydala ze sebe zaraženě Suki, když v tom se ven přiřítil Lisbetin otec Chris. Dobré odpoledne, slečny. Zahlaholil s úsměvem ve tváři, který Lisbet tak strašně nesnášela. Lizzy si dělá legraci, to víte, že rádi přijdeme. Kolik to vypukne? Pak se sestry s Chrisem seznámily a potřásly si rukama. Přijďte na šestou a nosit nic nemusíte. Máma toho udělala strašně moc. Řekla Kelly a Suki hloubala nad tím, jestli si Lizzy opravdu dělala s odmítnutím legraci. Naschle na večírku, pane B. Naschle, slečny. Křiknul a pozoroval, jak se zdalují. Pak pohlédl na Liz. Nedělej si tu další nepřátelé, Lisbet. Řekl. Zkus začít znovu, zkus být večer milá. Pokusím se. Opáčila a odebrala se zpátky do domu, kde zaklepala na pokoj svého bratra a vešla. Ležel na posteli a měl otevřené oči. Přisedla si k němu. Chvíli na něj jen tak koukala. Škoda, že mě nenapadlo dřív přestat mluvit, prohlásila a pak odešla. Věděla však, že bratr nic nepředstírá. Chodil dvakrát týdně k psychiatričce a bral antidepresiva a další sajrajty. Ve specializované psychiatrické klinice, která byla asi 50 km od Darkville, řekli posledně Chrisovi, že pokud se téměř katatonický stav Davida nezlepší, tak se ho tam budou muset nechat. Do školy samozřejmě nechodil. Normálně jedl, když před něj někdo postavil talíř, normálně pil, když mu někdo podal sklenici vody. Polkl porážky, které mu táta připravoval každý den, na záchod si došel, sám jen... Nekomunikoval, nečetl knihy, ani nic jiného. Nedíval se na televizi, nechodil sám ven, nehrál hry na počítači. Nemyl se a nečesal, nečesil si zuby. To všechno musel dělat Chris a Lisbeth. Prostě jakoby ztratil svou podmou vůli. A to byl nejoblíbenější kluk na škole v Darktownu, kterou logicky nedokončil. Chyběl mu ještě rok studia. Lisbeth si sedla na postel ve svém pokoji a zamyslela se. Samantha. Samantha Greenová. Jak dlouho, že to s ní brácha chodil? 2 roky? Do té doby, než se stala to tragédie. A i pak s ní vezděla na psychoterapie do Venesity. Vždycky si půjčila auto od její utáplé matinky, vyzvedla ho u nás a odvezla ho tam a pak zase zpátky. Jo, jsem to nesla zasraně těžce. Jeli s bráchou fajn vztah. Teď do té kliniky budu Davida asi vozit já nebo táta. Už vidím sama to, jak se 2krát v týdnu harcuje až sem. A pak nějakých 70 kiláků do Venesity.